čtyřúhelníky cvičení 2b. Přečteme si zadání. Narýsujte obdélník KLMN tak, aby délka strany KL rovná se 4 cm a délka strany LM rovná se 3 cm. Vypočítejte jeho obvod. Tak začnu nejdřív, ale náčrtkem. Od ruky, abych věděl, abych si dokázal představit. Mám rýsovat obdélník, tak obdélník od ruky. KLMN, pojmenuj. vrcholy a nyní další informace. KL rovná se 4 cm, tak to je tato strana, LM 3 cm, to je tato strana a víc toho nevím. Co tato a co tato? To mi pomůže. Hm, já už vím. Obdelník, Obdélník. vím. Sousední strany jsou různě dlouhé, ale protější strany jsou stejně dlouhé. Čili strana KL je str stejně dlouhá jako strana MN a strana LM je stejně dlouhá jako strana NK. No a ještě na jednu věc bych, nesměl, bych neměl zapomenout. Tohle, že jo? Hm? Pravé úhly. Všechny vnitřní úhly jsou pravé. Máme představu? Já si myslím, že ano. Trochu budeme šetřit místem. Jdeme rýsovat, čili konstrukce. Pravítko využijeme vlastností tečkovaného papíru. 4 cm, 1, 2, 3, 4. To je strana KL. A nyní strana. NK, 3 cm, čili když budu rýsovat podle teček, tak rýsuji i hned tady přímku, která je kolmá a má být k té straně a má být dlouhá 3 cm, já se teďka musím soustředit. Tak, 3 cm, výborně. No a teďka já bych si přece jenom něco zkusil. Teď to umíme rýsovat troju, za pomocí trojuhelníku s ryskou pravý úhel. Takže připravím si trojuhelník a teďka ryska. Přesně. Vidíte? Tady je ryska a já ji pokládám na stranu. Přijedu až na konec. Až k vrcholu, kde má být pravý úhel. 1, 2, 3, takže tady takhle 3 cm. A ono to přesně podle těch teček vychází. Takže tečkovanému papíru můžeme věřit. A na tu závěrečnou čtvrtou stranu si vezmeme takhle pravítko. Tak. A co máme narýsované? Obdelník. Jenže nevíme, jaký, ale víme. Když pojmenujeme vrcholy K, L, M. N, tak už máme pojmenovaný. Obdelník KLMN a ještě pro jistotu označíme, že jsme opravdu si dali záležet a všechny vnitřní úhly jsou pravé. Tak zápis. Jednoduchý. Narýsovali jsme obdelník KLMN. No, to jsme tady. A ještě máme, vypočítejte jeho obvod. Obvod o rovná se součet všech jeho stran, kterých strana K, strana L, strana M, strana N. Takže K plus L plus M plus N. No, dosad, pardon, dosadíme. Strana K 4 cm plus strana L 3 cm Plus strana M4 cm, plus strana N3 cm. Sečteme. 4 plus 3 rovná se 7, plus 4. 11 plus 3 rovná se 14 cm. Tak jsme u konce. Narýsovali jsme obdelník KLMN podle zadání a vypočítali jeho obvod, obvod obdelníku KLM rovná se 14 cm. Zkontrolujeme podle řešení, máme to dobře. Čili vy, když tady v tom výpočtu neuvedete jednotky, nevadí, ani u výsledku je neuveďte, ale tady v odpovědi obvod je O rovná se 14 cm, tam ty jednotky musí být. Náročná, dlouhá práce, puste se do toho a já vám držím palce.